Ahoj, já jsem Zony a vítám vás u svého medailonku. Je mi 22 let a patřím k organizátorům Zohircampu. Studuju Vysokou školu tělovýchovy a sportu v Praze u KFTVS a parkouru se věnuju po dobu 7 let. Ke svému tréninku jsem vždycky přistupoval zodpovědně a efektivně, ale před 2 lety nastala taková menší změna, kdy jsem se vlastně zranil a zlomil jsem si první krční obratel. Následovala operace, kdy jsem dostal titanový tělízka do krku a po roku a půl následovala druhá operace, kde mě vlastně ty tělízka zase odstranili pryč. Tady to zranění a dalších mnoho zkušeností je právě ten důvod, proč jsem tady na Zohircampu a proč bych chtěl tady ty děti trénovat, protože si myslím, že zkušenosti za těch 7 let jsem nabral opravdu hodně a rád bych předešel dalším zraněním a nebo bych viděl vzestup těch nových a šikovných dětí, které přijdou po nás. Parkour jako disciplína pro mě určitě není jenom o překonávání fyzických překážek, ale taky psychických překážek. To určitě souvisí s tím mým zraněním a nejsem si jistý, kdybych dělal nějaký jiný sport a takový zranění se mě přihodilo, jestli bych u toho sportu vůbec zůstal. No, na parkouru se mi právě líbí ta komunita a ta filozofická myšlenka, která v sobě má spoustu hesel a jedno z nich je být a vytrvat. A to je právě to, co se mi líbí. Takže tohle byl medailonek od Zonyho a uvidíme se u další spousty videí. Čaute!